Ahoj, dobrý den. Já vás vítám u dalšího videa na YouTube, tentokrát u herního videa, protože těch se moc nedávám, tím, že streamu na Twitchi, tak nemám moc čas dávat videa. Ani nemám upřímně řečeno moc nápady, jsem spíš takovej na to pustit ten Twitch a tam začít kecat s lidma na chatu, než pustit hru tady na YouTube a snažit se tady něco předvádět. To mi moc nejde, ale my jsme v sobotu, nebo je to zhruba 5-4 nebo 5 dní, streamovali DCS Digital Combat Simulator, DCS World, a teď vyšla vlastně beta, beta 2.1, teď fakt nechci kecat, musel bych se podívat, myslím, že to je beta, open beta na úplně, nebo v úplně novým hávu, to znamená hezčí grafika. Je to fakt hezký. A já jsem si koupil do tohohle simulátoru Albatrose, protože Albatros je vlastně český cvičný bojový letadlo. A když jsem vlastně tu hru dostreamoval, nebo když jsme potom od té hry šli pryč, tak mi hodně lidí potom psalo druhý den, nebo další dva dny potom, že vlastně s tím Albatrosem, že ho ani nenastartovali. A mě bude velkou ctí, nejsem žádný odborník, takže všichni hnidopichové, co sem přijdou a budou mi říkat, tohle si udělal blbě, vůbec si nám neřek, proč to děláš. My chceme fakt to letadlo jenom dostat do vzduchu. To umím. Některé systémy, tam vím, co, jak funguje. Jakože mám přehled, co k čemu je, ale mám přehled, co k čemu je, tak asi u 20% věcí, co v tom kokpitu jsou. Takže berte prosím tohle video jenom na to, jak to letadlo dostat do vzduchu. Plus si možná zaletíme misi, ve který teď jsme, a to je vlastně mise, kterou mi vyrobil můj kamarád. Naprosto jednoduchá mise k tomu vyzkoušet si, jak to funguje, doletět někam, na něco vystřelit a pak se vrátit na letiště. Takže jak už jsem řekl, sedíme v letadle Albatros L39. Myslím, že tohle je L39C, to znamená, že není, má jenom jeden podvěs a my tam nemáme ten obrovský zaměřovací systém, který vám tady vždycky zacloní, já nevím kolik, třetinu výhledu. Takže máme obyčejný cvičný letadlo. Sedíme vepředu na místě cvičence, že jo, za náma je druhý místo pro pilota, mně se tady osobně sedí mnohem líp, tak je to defaultní místo, kde se objevíte, když začnete hrát. A nejdřív vůbec, než bychom měli pustit tu hru, tak bychom si měli říct, přátelé, jednu věc, a to je to, že vy tu hru nikdy nenastartujete, pokud si neodjistíte tuhle páku. On tady má teda teď ten pilot ruky, já jsem si tam vrazil toho pilota. Ale já jsem s tím měl taky problémy, já když jsem to chtěl natočit a nahodil jsem veškerý systémy, tak jsem neodjistil tuhle plynovou páku. To tady vidíte vlevo, pod rukou toho pilota, je plynová páka. Já myslím, že on jde ten pilot nějak vypnout, jo. Já si říkám, jestli není nejlepší ho tady vůbec nemít. Co ho zkusíme vypnout? Dáme toho pilota pryč, co vy na to? Tak se vrátíme zpátky do menu. Takže nedáte vyskočit na plochu, dáte quit. Tady dáme zavřít. Tady dáme zrušit. A půjdeme na... Jinak tady vidíte krásně Albatros. Albatros, český letadlo, myslím, že to vyrábí vodochody, nechci kecat. A my teď půjdeme na nastavení, nahoru tady neozubený kolečko. Tady máme ovládání, tady máme gameplay a my chceme vypnout toho pilota. Kde jsme ho zapínali? Tady ne, zvuky máme vypnutý. Že by to bylo tady? Collect, autologin... Tady to taky není. Ježíš, já jsem to určitě někde přeběh. Ukázat pilota, skrýt pilota, tady bylo něco. Arkáda, to není ono. To bude tuto věc systém, ne? Přátelé, a jsem v háji. Před chvílí jsem na to koukal, že vypadá... No, že bych byl slepej. To není ono. A! Tady ho máme, já jsem ho přehlíd.
Zobrazit, pokud je to možné, což u nás možný je a my to tam nechceme. Tak dáme OK. Jo, a než začneme, tak bychom si měli ukázat právě jednu důležitou věc, kterou byste měli vědět. Když chcete vůbec nastartovat, musíte mít. Dáme hledat a najdeme si tlačítko. Najdeme si L39C, protože tou my poletíme. A teď se koukejte, jo. Tady existuje bodové světlo přistání, nepotřebujeme. Tady je někde keyboard a my potřebujeme na Cyteku to najít. Tak, co si musíte nastavit? Co je důležité si nastavit? Určitě je důležité nastavit si klapky do letové polohy a klapky do přistávací polohy. Já vám to potom ukážu ve hře, ale co je důležitý, opravdu důležitý si nastavit, je plyn, volnoběh, stop. Když to nemůžete najít, protože tady je těch tlačítek toho ovládání skutečně obrovské množství, koukněte se na to, tak vy si tady nahoru napíšete hledat, hledám a napíšete PLY. Plyn, volnoběh, 100. Stop. Bez tohohle toho tlačítka, ať ho budete mít nabindovaný na joysticku nebo na klávesnici, nenastartujete to letadlo. Protože tohle tlačítko slouží k tomu, že vlastně to tlačítko je vlastně jenom malá páčka, dejme tomu, nebo nějaký odjišťovací čudlík, nebo tlačítko na páce plynu, že vlastně chytnete za páku, odjistíte to tlačítko a posunete ji dopředu. Bez toho to letadlo nenastartujete. Já jsem s tím měl úplně stejný problém. Je to strašná blbost. Je to strašná blbost, která dělá tenhle ten simulátor ještě složitější, dokud nezjistíte, že stačí vzít za páčku, posunout joystick dopředu, nebo vůbec ji stisknout, posunout si trošku joystick nebo plynovou páku, nevím, na čem to ovládáte, já mám Cytek, takže mám tady robustní plynovou páku tady na levé ruce a tady mám joystick. Tak, co je ještě důležité mít naštelovaný rádio, pokud to chcete mít hezky pintlich, určitě si dát rádio tlačítko, kdy se vám objeví vlastně okýnko s ovládáním rádia nebo ATC nebo dispečer věž, aby jsme to řekli. Vzdušná brzda je velmi důležitá. Vzdušná brzda vysunout, zasunout ze spoda. To si taky ukážeme ve hře. Jdeme na to. Důležité je, že jsme si ukázali tohle a vypnuli jsme toho pilota. Takže jdeme do hry. Dáme mise. Máme vlastní misi tady. Konde Miz L39. OK. Plus 8 stupňů základna v 300 na zemi. OK, dáme start. Jinak, když se podíváme na plánovač, my se můžeme zapodívat, co je tady za úkol. Startujeme tady z Majkokanskaja. Je to mapa Kavkaz, to je jediná, která je teď dostupná do Open Bety. A poletíme tady nahoru k tomu jezeru Krasnodar Paškovský. A tady máme sestřílet nějaký auta, který stojí na silnici. Ani se nehnou, protože pro začátečníka je nejlepší, když je tam naprosto klidný, nepohyblivý cíl. Tak dáme zpátky a dáme start. Takže začínáme ještě jednou. My si můžeme vybrat, kdybychom chtěli letět tu misi. Chtěli jsme si vzít ještě složitější letadlo, než jsme viděli doteď. Tak bychom si vzali tenhle necvičný s dvěma závěsama. Můžeme to zkusit, jo, ale budeme mít uprostřed, jak říkám, ten zaměřovací systém. Takže dáme ještě sofistikovanější Albatros, než jsme brali před chvílí letět. Tak, takže přátelé, teď se díváme na kokpit Albatrose. Počkáme si, jestli nám to zastaví. My bychom si měli teda ještě ukázat to ovládání. Ovládání nebo definování ovládacích prvků se dá dělat i ve hře. A jak jsem říkal, velice důležitý je napsat PLY, pokud to máte v češtině. Plyn, volnoběh, stop. Nabindujte si to, na co chcete, nebo se podívejte, kam, která klávesa to je.
To je strašně důležitý. Bez toho prostě to letadlo nenastartujete. Dále je důležitý nabindovat si určitě osy. Já vám ukážu, jak to mám nastavený. Osy. A tady na osách je důležitý mít klonění. Já mám vlastně nastavení os a mám to dead zone na 2, zakřivení 20. Já mám se s tím dát takhle šoupat. Jde o to, abyste to měli přirozený, abyste nechytli za páku, nedali jste trošku dlevá, letadlo se vám nehodilo na bok, jo? Tak aby to šlo pěkně plynule. Pak je důležitý mít nastavený směrový kormidlo. To je směrovka, je zadní křídlovka, že jo? Nebudem si pro lajky, pro úplný lajky. Směrovka, křidílka, to máte klonění a vzadu máte směrovku. S tou se řídí i letadlo při pojíždění. Taky můžeme se podívat, jak mám nastavený os. Mám to fakt doporučený hráčem, který hraje každý den, já nevím, měsíce už tuhle hru. Je do ní úplně ponořený naplno, takže zajímá se o to. To mám fakt doporučený člověkem, který se mnou u toho seděl a pomáhal mi to nastavit. Tady máme Dead Zone 4, zakřivení 35. Pak máme stoupání, to je vlastně joystick k sobě táhnout nebo od sebe, stoupání, klesání. Na stoupání máme nastavení os 2 na dead zone a 20 na zakřivení. OK. A tah máme nastavení os. Podíváme se, co je tah. Jo, tah je... To si nemusíte nastavovat, já to tady jenom mám, tam není co nastavovat, to je vlastně plyn. A plyn nahoru, plyn dolů, že jo, přidat plyn, ubrat plyn. Tam dead zone není vůbec důležitý, podíváme se dál. A pak tady máme zoom, pokud máte sajtek, jo, já to mám nastavený tady na sajteku, mám takový tlačítko na palec, kde je takový posuvník, takový jezdec. A s tím já jezdím, tam taky není co, a možná by to šlo. Možná bychom si tam mohli dát nastavení osy, dát si tam nějaký dead zone, ať nám to taky nelítá. A dát si možná zakřivení mírný. Dáme to na 10, podíváme se, jak tam to bude fungovat při tom zoomování. Jo, jo, takhle je to. Tam je dead zone. Dobrý, tak. Dobře. Co je ještě důležitý? Nastavit si ty klapky. Klapky v tomhle letadle máte na 3 polohy. Máte vzletová poloha, nebo přistávací. Pak máte cruise poloha. Tohle to je vzletová. Tady máte přistávací a tady máte letovou polohu. Takže před přistáním vám stačí mít, nebo co se týká nastavení kláves, tuhle tu klávesu nemusíte mít nabindovanou, protože tu vždycky stisknete dole před vzletem. Ale tady ty klávesy, tu přistávací a tu letovou, je dobrý mít nabindovaný. Takže zase budete zase Escape, dáte nastavení ovládacích prvků, najdete si tady klapky, napíšete KLA, klapky do letové polohy, já mám nastavený klapka do letové polohy, klapka do přistávací polohy, to vám bohatě stačí. Tady máme podvozku, ten já mám normálně na Gčko, klasika. A kdybychom náhodou na něco zapomněli, jsem náhodou zjistil, že tady je ještě dobrý mít něco nastavený, tak se na to podíváme. Každopádně, my se teď pustíme do startování toho letadla. Takže ještě jednou prosím všechny hnidopichy, co hrajou DCSko každý den u toho seděj, 8 hodin denně, nemají nic jeho na práci. Já jsem fakt jenom like, pro mě je důležitý dostat to letadlo do vzduchu, zaletět si někam, vrátit se, úspěšně přistát. Nebo i neúspěšně, nebo to. Když jsem jeden let letěl, tak mě třeba rozstříleli veškerou elektroniku a vracel jsem se bez toho, že bych viděl indikátor, jakou letím rychlostí. Nefungovaly mi pitotovy trubice. Pitotovy trubice vám ukazujou, pitotovýma trubicima protejká vzduch a tím, že jima protejká vzduch, tak rychlost protejkání vzduchu pitotovýma trubicema vám odesílá nebo vám ukazuje, díky tomu vám ty pitotovy trubice ukazují, jakou letíte rychlostí. Tak, aby jsme do toho úplně nezabrousili, přátelé, tak jdem na to. Takže první, co nás zajímá, je vůbec dostat do toho letadla proud. My stojíme na letišti,
A aby jsme do něj dostali proud, musíme jít na tenhle ten pravý panel, jo. Takže první, co musíme úplně zapnout, jsou baterie. Zapneme baterie na on. Máme. Jako druhý, co musíme udělat, zapnout engine. Takže teď on začne trošku možná hlučet, kvičet, syčet. Jdem na to. Tak. Další, co je důležitý, přepnout z inventoru na 115V střídač, obě dvě. Máme tady na to dva ovládací prvky. Tak a my teď půjdeme doprava, doleva teda. Klasicky si pletu strany. Tak, teď velice důležitá věc, ta páka. Máte nabinovaný tlačítko na tu páku plynu. Bez toho to letadlo prostě fakt nenatočíte. Stisknete. Jenom stisknete. Vidíte, že už můžete ovládat. Kdybyste to nestiskli, když to chcete zajistit, stisknete. Musíte stisknout a pohnout pákou dopředu, abyste to jako zaaretovali. A teď hejbu tou plynovou pákou a ta páka nedělá nic a bez toho nenastartujete. Já to stisknu znova a páka mi odskočí. Bez toho vám to nikdy nepůjde. Budete mi tady psát, Konte, nemůžu nastartovat letadlo. Bez tady té páky ho nikdy nenastartujete. Bavíme se o Albatrosu. Nebavíme se o dalších letadlech, o kterých nemám ánung. Další krok. Turbo. To znamená turbo, nebo pro nás to znamená zapnout APU. Automatic. Ne, Auxiliary Power Unit, což je přídavný motor v letadle, abyste dostali, abyste měli. Zase jsem like, ale APUčko je prostě motor na generátor. Generátor na, na elektrický proud. Zapneme turbo. Takže tohleto, co slyšíte, není motor. To nejsou motory, to je jenom auxiliary power unit. Když letíte někam letadlem, ne stíhačkou, ale letadlem cestovním, na dovolenou do Egypta třeba. Když vám to stojí za to riziko. Tak když letíte letadlem, tak vždycky, když do něj nastoupíte, slyšíte ze zadu hluk. To je ono. To je to APU. Letadlo ve skutečnosti vůbec není nastartovaný, ale vy slyšíte ze zadu, jak to hlučí jako prase. Tak, engine. Další věc, kterou musíme udělat. Nastartovat motor. Takže pozor, jdem na to. Teď začne ten pravý bordel, přátelé. Teď to začne. Tak, tak, teď vám běží motor. Vy všichni. Určitě, co jste to nikdy neměli nastartovaný, teď cítíte neskutečný pocit štěstí, já to znám, když se vám to povede nastartovat. My si teď nastavíme další věci, protože stojíme na tomhle letišti, na Maikop Kanšaja. Každý letiště má svoji frekvenci, kterou ladíte na nalazení rádia. Já doufám, že jsem slyšet, já doufám, že mám správně nastavený OBS-ko, že mi ten motor nedělá příliš velký hluk, tak budu mluvit trošku hlasitěji. Maikop Kanchaya má na kanálu kanál číslo 4, naladíme tady kanál číslo 4. Pustíme pitotovy truby, pustíme flight recorder, to je záznam letu, pustíme pitotovy trubice, to je snímač rychlosti, nastavíme klapky do vzletové polohy, automaticky necháme už tak, zavřeme kokpit, ten zavřete stisnutím tady madla na, taky se nám trošku stiší hluk, který je okolo, jo, není to tak strašný už, tak vidíte, že nám tady blikají ovládače, nebo blikají nám tady různý indikátory, my nesmíme na nic zapomenout, zapneme air condition, pustíme klimatizaci přetažením páky tady tý žlutý dopředu, teď jsem to udělal, jo, vidíte, že s tím jde tahat dopředu, dozadu. Na nic nezapomenou, přátelé, jo, na nic nezapomeneme. Zajistíme kokpit tady tou pákou, my jsme ho zavřeli, ještě ho zajistíme, potažením tady tý rukovětě dopředu. Zkontrolujeme, co nám tady ještě svítí. Emergency generator, tak, pustíme tady všechny ostatní ovladače, krom těch posledních dvou.
Jako samozřejmě nevadí, když pustíte. Jo, tady ty emergency necháme a tohle pustíme a tyhle ty dva červen necháme vypnutý. Neptejte se mě, proč to dělám. Fakt. Jenom mě to učil člověk, který pochybuju, že ví, co je každý vypínač. Nechci mu šát na svědomí. Určitě ví, který je každý vypínač, ale myslím, že neví, co je úplně všechny vypínače tady asi nezdá. Tady třeba máte ovládání. Kde to máme? Tady máte. Tohle to by mělo být ovládání, že můžete přistávat na maják, nevím, jako na ILS nebo na nějaký přiblížení. Fakt na tohle to si potřebuje člověk potom už přečíst nějaký návody. My tady ještě přepneme na ADF. Máme. A já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Já myslím, že laicky. A máme to správně. Tak teď to máme správně. Nám tady jenom svítí Dangerous Altitude, to znamená, že my tady máme nastaveno na budíku, který nám ukazuje výšku, v jaký výšce nám má svítit upozornění, že jsme příliš nízko. My si to můžeme nastavit tady na 300. Tady vidíte tímhletím kolečkem vlevo, poslední budík vlevo dole. Dobře. Letadlo máme nastartovaný, můžeme pojíždět, takže jdeme na to. My si teď zažádáme přepínačem, dáme ATC F5 a naladíme F1 Maiko Kanchaya. Povolení na startování. Kanchaya, infield 1-1, request startup. Bohužel, když jsem zkoušel žádat o povolení ke startu s vypnutýma systémama, tak mi to vůbec... Já jsem měl zažádat, když jsem měl zapnutý APU, jo, ale já už jsem nastartoval bez povolení. Já doufám, že to nikdo na věži neviděl. Každopádně máme povoleno pojíždět na dráhu. Takže my dáme, nebo budeme žádat o pojíždění, takže dáme zase F1. A čekáme, až se někdo probudí. Nic. A. Máme clear for taxi to runway 4, neboli runway 4. Klávesou F10 se můžete podívat na mapu. Vy si tady přiblížíte a vidíte letiště, na kterém stojíte. Jo. A když chcete jít na dráhu 4, tak tady je dráha 4, to znamená, že my tady z parkovacího místa, který máme tady, vidíme, že najedeme na tuto pojížděčku a musíme jet doprava. Takže zmáčkneme F10 zpátky, teda F1. Takže na dráhu, teda na pojížděcí dráhu a doprava. Další věc, která je dost důležitá, je vědět, že když pojíždíte, tak to není jako flight simulator, že chytnete za křídlovku, vidíte, tady jsou pedály. Že to není jako chytit za... Omlouvám se teď za ten hluk, ukážeme si, co je křídlovka. Tohle vzadu, co vidíte, je křídlovka. Tady máme křídlovku. Doleva... Doprava. Tímhle tím řídíte i to letadlo. Jsme zpátky. Omlouvám se. Takže, abyste mohli zatáčet, nestačí jenom tahat doleva doprava ovládáním křídlovky, ale k zatočení musíte vždycky začít brzdit. Bacha na to, já jsem při prvních pojíždění, vůbec při prvních pojíždění, jsem několikrát, nebo než jsem se vůbec dostal na runway, tak jsem asi... pětkrát vylít z trati. Takže vidíte, že já s tím točím, ale netočí to, musím přibrzdit. Jo, bez toho to nejde, takže my se trošku přiblížíme pohle. A fakt tahat velice citlivě, přátelé, jak s tím budete?
Jo, to letadlo nebrzdí téměř. Ono brzdí, ale dlouho mu to trvá. Takže teď prostě ťukám do brzdy, abych vůbec zatočil. Bez brzdy nezatočíte. To je dobrý si pamatovat hned od začátku. Jo, potom budete pojíždět a budete překvapený, nebudete, budete s tím hejbat doleva, doprava. Prostě stačí jenom pedály na podlaze, v našem případě otáčení joysticku vlastně v ose. Je fakt důležitý. A je velmi důležitý mít nějaký odhad a mít nějaký respekt k tomu, že to letadlo, když ho rozjedete na nějakou vyšší pojížděcí rychlost, nezabrzdí. Prostě vy vyjedete z dráhy. Co je dobrý taky vědět u tohohle simulátoru? Vyjetí do trávy je konec. Game over. To letadlo z té trávy nedostanete. To není FSX, to není Prepar 3D, kde si můžete jezdit veselé po trávě a nic se neděje. Jak v téhle hře vyjedete jednou do trávy, skončili jste. Můžete dát restart. Tak. Tak, my vidíme nádhernou ruskou panelku. A pojíždíme, stále jsme na pojezdu dráha číslo 4. Můžeme se tady pokuchat. Tam hasiči připravený v pohotovosti. Takže ještě jednou. Pojíždím, chci točit, ťuknu do brzdy. Jakmile nebudu respektovat to, že nemá cenu se tady nějak rozjíždět, uletím, přátelé, ve velmi zjednodušené formě, tak akorát úplný hovno, nedostanu se vůbec do vzduchu. Tak. Víte, že pořád to cvakání, že to je brzda, že pořád se snažím. Jo, ono tak ve vyšší rychlosti, jo, když už potom ženete po dráze, máte třeba 100 uzlů, jo, rychlost, nebo 100 těch 100 mil za hodinu, aby jsme byli 100 těch, to máte kias, jo, to máte ty knoty, letecký uzly, nebo námořní uzly se myslím používají v letectví. Tak když potom ženete po té dráze, tak pak už stačí, když s tím točíte. Teď už vidíte, že mám vyšší rychlost a už to ovládám bez té brzdy. Ale pořád to nezatáčí, já mám teď plnej rej doleva. A vidíte, že to držím a že to skoro netočí, jo, takže... To prostě ťuka do brzdy. Hok, jako domluvil jsem, nemá cenu. Asi dál to opakovat. Já doufám, že jsem vám ukázal nastavení vzdušných brzd, protože to je taky docela důležité, i když ne při vzletu samozřejmě. A ještě bychom si měli ukázat jednu věc, a to je ovládání... Ježíš, jak ono se to jmenuje? Já si vzpomenu, doufám. Trimování. Trimování je důležitý. Můžeme se podívat. Naštěstí nehráme žádný multiplayer, takže můžeme dát krásné nastavení ovládacích prvků. Napíšete tady trim, dáte hledat zase. Napíšete trim. Trim křidélek doleva. Já tady mám takový poziční klobouček. Trimování je, že vy neovládáte náklon nebo stoupání. Trim klesat, trim stoupat. Neovládáte to klávesou, teda neovládáte to joystickem, ale trimujete. To znamená, že chcete stoupat a nechcete pořád držet joystick v určitý poloze nebo honit to stoupání, jo, jako snažit se prostě chytit správný úhel a teď s tím lomcujete nahoru dolů a teď vlastně lítáte nahoru dolů jak na horský dráze, jo, nebo chcete chytit správný směr a teď vy házíte tam. Házíte tam po dráze, nebo v tom vzduchu lítáte zleva doprava, že jo, a to je jak hád, jo, vlnovka prostě, ale vy trimujete, to znamená, že nastavíte trim lehce doleva, to letadlo vám pozvolna zatáčí a vy pak ten trim jenom srovnáte a letadlo se vám vrátí do původního směru. To je i se stoupáním, s klesáním. Samozřejmě, když potom dáte
víc plynu, jo, budete mít vytrimováno na stoupání, já nevím, třeba 1000 metrů za vteřinu a vy potom malinka to posunete plyn nahoru nebo dolů, tak musíte vytrimovat znova. My jsme, myslím, už na dráze, jestli se nemýlím. Ne, ještě ne. Jo. Podíváme se na mapu. Jo, jsme na konci. A my už bychom mohli startovat tady, jo. Ale budeme až na konec, ať máme čas. Poslední úsek a na konci točíme doprava. Vidět na ty budíky. Na rychlost je důležitý vidět, na stoupání, to nám stačí. Tak a my brzdíme, ježišmarja, brzdí, stáhnout plyn. Tohle je přesně ten okamžik, kdy čumíte na budíky, kocháte se a... Já si pořád pletu čudli, chci vždycky ubrat a chytnu za tu páčku tady. Tak a my jsme na vzletové dráze. Na dráze číslo 4 nebo na přistávací dráze. Na dráze. Pro nás na vzletový. OK, jsme na prahu dráhy. Stavíme. Rozsvítíme. Správně jsme měli tady mít rozsvícený světla pro pojíždění. My rozsvítíme světla teď pro vzhled. Trošku oddálíme pohled. A dáme F10. Ne, F10, sorry. Tady tlačítko a požádá to povolení ke startu F1. Máme stoupat na 300, to znamená do výšky 3000 a na QFE74368. To je maják, ale my víme, že letíme, to je jedna z věcí, co na to ještě potřebuji lehce zjistit, jak se ladějí ty majáky, ale my víme, že máme letět potom doleva nahoru do akce. Takže, my jdeme na dráhu. Klapky máme do vzletové polohy. Nám nějak nejde zatáče. Už. Tam se srovnáme. OK, jdeme na to. Máme 100. Ve 130 by se mohli začít zvedat.
podvozek. Wow. Wow. Tato hra vám, přátelé, nic neodpustí. Takovýhle zbrklý pohyby při vzletu, jakože se na něco podíváte a ztratíte kontakt a vidíte, co to udělá, jo? Takže my dáme. Teď můžu být rád, že jsem se nerosekal. Mě totiž vadí to, jak to škube, jo? To je taková... Tak a my už trimujeme nahoru. Tak. Podvozek máme zatažený, doufám. Jo, máme třikrát červenou. To v této hře je úžasný to, že jakmile to zvednete příliš, uděláte nějaký zbrklý pohyb, přibrzdíte třeba, ztratíte tlak a jdete k zemi, jako jo, takže... Tak, my točíme na sever. Vidíte, že to je fakt krása. Tak vidíte, že trimuju teď. Vidíte, že ten klobouček na té páce se hejbe. Mě trošku vadí to, že když zoomujete, jo, s tím čudlikem, co mám nastavený, že to prostě takhle škube, jo, ale... Dobrý. Hlavně si musíme hlídat pořád rychlost. Ztrácíme rychlost. Jaký máme směr? Jo, letíme na sever. My bychom někde měli vidět kouř, protože my to máme označený, to místo, kam máme doletět. Se budeme koukat. Ale pořád v rámci usnadnění, tak trošku stáhneme plyn, ať neletíme plnej. A my letíme do těch 30 tisíc, kolik máme? 3400, to nám vládě stačí, tak začneme srovnávat. A podíváme se na F10, jestli máme správný směr. Letíme přesně k místu, letíme přesně k tomu místu. Tam máme letět, možná malička to doleva ještě. Každopádně, já bych asi tímhle s tímto video ukončil a příště na, nebo další video, který uděláme, bychom si mohli ukázat třeba v této misi samotný boj, nebo boj. Přežití bych to nazýval a návrat na letiště, přistání a tak dále. Já se trošku srovnám. Tamhle už vidíme bod, měl bych vidět ten bod, vyhozenou světlici, nebo světlici. Ten, tu kouřovou signalizaci, jak u Indiánu, tamhle to vidíme a tímhle směrem letíme. Přátelé, já vám děkuju za to, že jste byli tady, že jste se mnou strávili, tady čas u sledování tohle videa. Doufám, že vy, co jste se snažili vzletět s Albatrosem a nepovedlo se vám to, že jsem vám aspoň trošku pomohl, a vy, co tomu fakt rozumíte na 100%, vám se omlouvám, že vám tohle video nic nedalo a že se aspoň můžete smát jednomu nobovi, co má tady radost z toho, že poslal tohle letadlo do vzduchu. Mějte krásný den a my se uvidíme u dalšího videa. Třeba tady z TCSK nebo odkudkoliv, z nějaký simulace, z nějaký hry a tak dále. Čau, čau.